kukla včely zednice rohaté. Zednice rohatá hnízdí v dutinách. Tvoří v nich plodové komůrky uspořádané v řadě za sebou. Zednice se z nich líhnou brzy na jaře. Nejdříve samci, po nich teprve samice. Samci netrpělivě očekávají samičky. Sameček zednice. Sameček zednice dostal vodu s medem. A zde již vidíme samičku. Nastává čas páření. O samičky je velký boj. Thank you.